sakru, co to je? Kdo jsi? Já jsem Adam. Utekl jsem z vedlejšího ostrova. Měl bych ti věřit? Vy jste Dieter. Našel jsem láhev s vaším vzkazem. Chlapče, ty chceš asi zpátky domů. Nemusíte mi nic vysvětlovat. Četl jsem váš deník a zkusím to. Líbíš se mi, ale jsem už moc starý na to, abych ti pomáhal. Já to už dožiju tady. Máte ještě tu pistoli? Vem si, ale je dávno vybitá. Dovedete mě ke kráteru? Rád, ale nejdřív ti dám najíst. Tak dál už musíš sám. Tady ti dám něco na cestu. Následuj mě a drž se v mých stopách. Tak dál už musíš sám. Tady ti dám něco na cestu. Dík. Pokud se ti to povede, dovezu ty nešťastníky z malého ostrova sem. A jak to poznáte, když se nevrátím? Prostě až dva dny neuslyším ten prokletý zvon. Je slyšet až v džungli? Budu chodit sem. Je tam jedna holka, na které mi záleží. Já slovo vždy dodržím. Drž se, chlapče.
Vypadá to jako to vznášedlo, které mě pronásledovalo nad mořem. Tohle už dosloužilo, ale uvnitř bych mohl najít něco užitečného. Většina zařízení je po havárii na kusy. Energetický článek je ale funkční. Zkusím si v něm dobít zbraň. No, aspoň takhle. Tam se jen tak nedostanu. Něco slyším. Přilétá další z těch vznášedel. Musím se rychle schovat. Motory jsou už vypnuté a neslyším žádný pohyb. Teď je pravá chvíle podívat se blíž. Trefa! Co tady děláš? Taky tě ráda vidím. Jak jsi se sem dostala? Probudila jsem se v tomhle. Našla nějaký šroubovák a zkusila otevřít dveře. Dveře se ale otevřely samy. Vyšla jsem ven, dveře se zavřely a já jsem si tam zapomněla boty. To vidím. Zpátky jsem se už nedostala. Dáš mi ten šroubovák? Co je to za panáky? Neboj, už jsou mimo provoz. Kde to jsme a co budeme dělat? Zůstaň tady a nikam se nehni. Mám strach. Já tě pak zavolám, teď není čas na povídání. Ale já se bojím.
Náš projekt byl vyzrazen. Poručík Nielsen byl pravděpodobně zadržen a vyslýchán složkou AIA. Nařizuji okamžitě připravit ke zničení veškeré materiály týkající se projektu. Další pokyny budou následovat. Plukovník Jackson. Kdyby tady seděli lidé, tak mi ten trik s ptákem neprojde. Přístup zamítnut. To je na nic. Neznám kód. Doufám, že stále platí, že tvá manželka odjede na víkend s dětmi k rodičům, kocourku. Přijedu v sobotu k tobě a dodatečně oslavíme tvé narozeniny. Samozřejmě v posteli. Tak ne, aby ses mi moc vyčerpal. Pa, kocourku. Líbá tě Sandra. PS. Doufám, že ti Robert tentokrát předá v těch utajených končinách zprávu včas. Identifikátor, anebo se dotkněte identifikačního sektoru na obrazovce. Přeji hezký den, kapitáne Tomasi. Pokud chcete pokračovat, zadejte váš pracovní kód. Upozornění. Zadal jste krizový kód. Pro autorizaci vaší volby prosím zadejte znovu krizový kód. Varování. Všechny naplánované úkoly zastaveny. Autodestrukce aktivována za 10 minut. Opustíte prostor. Aspoň, že mám přístup do databáze. Databáze Sumřetnic, objekt Adalreichl 2007. Snad to zvládnu. Nastavím to před křižovatku a o hodinu později. Sumřetnice změněny a zadány pro teleport. Probíhá kumulace energie pro teleport. Zbývající čas do ukončení. Evo, poběž sem! Ježiši, tady je puch.
Vy dva, nelezte mi sem! Bouchla tady cisterna nákladňáku. Celá oblast je uzavřená, je tam hotové peklo. Thank you.